vás srdečně zdravím, tady je Radžič a vítám vás u chytrého věštce. A chytrý věštec je pořad, ve kterém dostáváme informace pro naši zmatenou duši, co znamená, když se v nás děje mnoho procesů, potřebujeme něco, co ty procesy sklidní, popřípadě, co ty procesy sjednotí do nějakého jednoho proudu energie, který pak už vnímáme jako podporující a ne zničující. A samozřejmě, stejně jako u ostatních výkladů zde na YouTube, je to obecný výklad, který může pomoci mnohým z vás, ale pokud v něm nenacházíte to, co potřebujete, jestli že někdo jiný třeba v tu chvíli potřebuje pomoc víc než vy, a nezapomeňte, že máte vždycky možnost objednat si výklad na mých webových stránkách, který už je pak čistě jenom váš osobní výklad. Nezapomeňte, že také můj e-shop se bude měnit brzy na jarní verzi, takže pokud vás zaujalo něco tam, a v tom zimním e-shopu, tak ještě můžete objednávat. Koncem února se to ale tak už bude měnit. Tak. Cítím, že mám míchat. Tak ještě budu chvíli míchat. Osud. Takže osud, to, co teď působí. A zároveň tu hraje nějakou roli karma. Karma, která ale vyrovnává, srovnává něco do řádu, není to tedy podtrhující vliv, ale podporující vliv té karmy. A léčí se tu spodní čakry, chodí mi jednička, dvojka, trojka. Takže můžete podpořit léčení svých čaker ještě třeba vědomou prací. Chodí mi tam s kamenou třeba onyx. Pro první čakru, citrín pro třetí, karneol pro druhou, mateří douška jako olejíček pro první, druhou čakru, v případě tam můžete dát i levanduly a citrín jsem říkal, olejíček pro třetí čakru mi teď nechodí, asi to není důležitý. Možná by vám postačilo teď ještě zharmonizovat ty spodní čakry a nějakým bylinným sáčkem, který máte při sobě a starého se můžete nadechovat. A chodí mi u někoho, že pokrývka hlavy, kterou nosíte většinu času, nějakým způsobem teď snižuje vaše vibrace. Měli byste buď změnit pokrývku hlavy, anebo ji aspoň častěji sundávat. Zdá se, že to, co vás vtahuje do bezmoci, vnitřní bezmoci, nejste ani tak vy sami, jako to, že je něco velmi tajemného, svůdného, co vás láká, vápí a vy si nemůžete vnitřně pomoct. Je to silnější než vy. A ono se to tváří velmi bohulibě, to, co vás láká, ale vlastně vás to připravuje o nějakou možnost volby. Vlastně možnost volby vám je odejmuta, jako kdyby vám potom byla odskřípnuta cesta zpátky, abyste se mohli rozhodnout. Takže je tady vidět, že jste duševně zatažení do takové nepříjemné hry. Ať už je to hra vaší mysli, nebo je to něco skutečného. Pokud skutečného, pak to bude spojené s osobou pravděpodobně ve znamení raka. A chodíme, že byste si měli hodně rukou hladit bříško,
pro zharmonizování druhé a třetí čakry. Měli byste se ho dotýkat a jemně hladit. Ať už je tam nějaká příležitost, třeba po obědě, nebo po jakémkoliv jídle, nebo když jste ve stresu, tak se začít hladit, dýchat si do něj a uvolňovat napětí, kdy tam chodí. Hladit se na libé pocity a s tím se vlastně uvolní jakési napětí. Hraje tu velkou roli to, co vás kryje, to, co i nosíte na sobě. Mám tady dojem z těch karet, že zmiňují hodně oblečení, které je těsné, že vlastně vám brání v průchodu lymfy, jako kdyby byl organismus přiotrávený z toho. A možná potřebujete volnější oblečení, abyste měli dobrý pocit ze svého těla a to tělo mohlo volně proudit. To přinese ten klid. Takže tady to máme čistý. A podíváme se ještě na druhou stranu. Další věcí, kterou způsobuje vnitřní neklid, je jakési zboštění sama sebe ve vztahu a neschopnost se omluvit nebo nenajít důvod, proč bych se měl omluvit v nějakém konfliktu nebo v nějaké hádce. Něco jako, že když se podíváte zpátky, třeba půl roku, tak kolikrát jste řekli omlouvám se nahlas někomu za něco. Kolikrát z toho jste tam byli uraženi nebo v pozici oběti. Pod touhle kartou mi chodí, že tady každý čeká na to, až se mu někdo omluví, ale nikdo tam neudělá krok blíž. Ať už jste v jakkoliv těžkém vnitřním procesu, tak možná byste mohli alespoň pro začátek začít s omluvou svému vyššímu já, aby se tam něco pohnulo, aby se tam něco začalo čistit. Když se podíváme dál, je tady opět zahleděnost sama do sebe, takže ta tady hraje velkou roli, zahleděnost do sama sebe. A s tím, že nechci přijít do styku s něčím bolavým. Vyhýbám se bolesti, vyhýbám se svým pocitům a jdu do ticha a kontemplace. Tady, když mi někdo zraní, zůstanu zticha nebo zvolím jiný úhebný manévr. Ne, já bych měl popsat, co cítím. Jsem zraněný. To, co říkáš, mě zraňuje. Neříkat, ty jsi špatný, ty děláš tohle, ale vyjádřit své pocity. To, co teď říkáš, mi ublížilo. U příkladu. Nebo skutečně pak ušít i pocitově třeba do změknutí, pláč a podobně. Hraje to tady nějakou roli, že si to pak nesu v sobě a pak vlastně jsem připravený k boji. A ten boj se pak nějakým způsobem konstruuje, jde do nějakých obrátek a už tam není vlastně možnost nějakého odpuštění nebo není tam možnost nějaké omluvy. Je tam oprávněnost bojovat za svoje zranění. Ale není to fér, protože tomu druhému jsme to zranění neukázali. Jo. Takhle, když to uděláte, tak pak se tam nějaké věci srovnají a bude zase po... Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Kiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozenová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Bachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Thank you.